Zdravím diváky u dnešního videjka. Mám tady balík. Úplně si nejsem jistý, co to bude, ale představu mám. Pokud se nepletu, mohlo by se jednat o měnič napětí. Takzvaný střídač, který nám prostě z 12 V nebo z 24 udělá 230. Jo, takže je to v podstatě opravdu měnič napětí a vlastně i střídač v jednom, protože ze stejnosměrného proudu nám udělá střídavej. To teda poměrně zajímavě zabalený. Jo, je to ono. Takže opravdu se jedná o něj. Koukám, zásilkovna nesklamala, podívejte se, jak to přišlo do drbaní. Ale zaplať pámu za to, mám to tady asi během 5 dnů nebo 3 dnů, já nevím. Přímě, jo, prostě jednou nějak jsem to zahlídl v nějakém inzerátu. Říkal jsem si, že by asi stálo za to to objednat a udělat vám o tom videjko. Je to poměrně těžká věc, což tyhle ty kvalitnější střídače měniče bývají. Jedná se o nějakého veterána, snad z Německa typu, jo, nebo tak od něka. To fakt jako dost těžký. Trošku to opucujeme. Vidíme ho na stranu, tady ten bordel z toho. Tak, a to je ono. Pěkněte, vidíte, fakt německý nějaký stroj, opravdu z 24 V na těch 230, maximálně 300 W, nevím, co je tohle, jestli to bude zapnutí, vypnutí, tady typu nějakou pojistku, tady samozřejmě přívod, jo, takže sem bude potřeba přivést 24 V a potom nějakým způsobem by to mohlo fungovat. Jsem ho chtěl zvážit, protože opravdu je to kvalitní kus železa, vevnitř je vidět nějaký toroid, určitě pak udělám ještě i videjko, jak se do něj asi podíváme, jo, mě šlo spíš teď hlavně o to vám ho takhle představit, fešáka, jak říkám, kvalitní, těžká věc. Dám tu váhu, už taky znáte z nějakých videí, takže kouknem, no, mrkněte, 4,7, skoro 5 kilo. To říkám, že je to cvalda, jo, není to jako ty dnešní chcípáci, jo, co jsem porovnával jiný, prostě tam ten 4000 W, já pro ně schválně dojdu, ať to porovnám, ať to vidíte tady. Takže jsem zpátky s tím druhým měničem, takže říkali jsme, tenhle ten téměř 5 kilo a mrkněte tady ten údajně 4 kW 2300 a to ještě na něm jsou kabely. Jo, takže poloviční váha téměř, nebo určitě, a tady je vidět, že toto je opravdu kvalitní kus železa. Ono je to vidět i vevnitř, je tam v něm ten takzvaný toroid, jo, to je takový velká cívka, jak říkám, koukneme na to asi v dalším videjku nějakým, jestli bude čas ho natočit. Jo, a je tam krásně vidět teda, že se jedná podle mě teda o nízkofrekvenční měnič, jo, jsou vysokofrekvenční, pak jsou nízkofrekvenční, já jsem to v nějakém videjku už vysvětloval, jo, tyhle ty nízkofrekvenční měniče by měly být podstatně kvalitnější, jo, že oni jakoby zvládnou mnohem větší tu zátěž a většinou i mnohem větší jakoby ty rázy a podobně, prostě, protože se to všechno děje v té cívce velký, který nějakým způsobem k té změně z těch 24 na těch 230 dochází. Jo, jinak nevím, jestli jsem zmiňoval, myslím, že ne. Tenhle ten měnič jsem našel na inzerát za 500 korun. S tím, že poštovní nebo ta zásilkovna stala 79, klasické, že jsem platil 579 očí. Jo, a myslel jsem si právě, že vám o něm zkusím natočit nějaký videjka, abych vám ukázal, že se nechá něco takového sehnat i v dnešní době. Jo, bylo to normálně na inzerát, teď jestli se pletu, tak buď na Bazoši, nebo na z bazaru, marketplaceu, prostě tyhle ty standardní místa, jo, já nikde nic jiného jako nescháním, nic speciálního, jo, docela se mi líbí to provedení, fakt je to jako robustní prostě kus železa, tady tato nosítko je úplně pecká, jo, myslím si, že tohleto původně bylo určené asi k nějakému nákladňáku, jo, nebo k něčemu takovému, že prostě někam nákladňák přijel, potřebovali nějaký napětí, nějaký zdroj proudu, tak prostě tohle používali. Jo, nevím, k čemu jinému by to mohlo sloužit, tady je vidět, že to je asi k vnitřnímu užití. Jo, nějaká značka Statron, teda neznám vůbec. Jo, bůh, jestli ještě existuje. Budeme samozřejmě taky doufat, že to funguje, jo.
Nicméně věřím tomu, že by mohlo, no, co si budeme povídat, tyhle ty starý přístroje vydrží leckdy mnohem, mnohem víc, než nějaký ty mladší, nebo ty novější, jo, kdy to je všechno ošulený a levní součástky tam jsou prostě namontovaný a tak. Takže já doufám, že se zadaří, bude fungovat, zkusím teďkon ho vzít k baterkám a vymyslet něco, aby jsme ho mohli zapojit a ukázat vám ho, i jestli funguje. Jdeme se na to podívat a vyzkoušíme to. Takže jsem toho lumpa dones tady k baterkám, jo, i k míniči. Tady mám takhle ty porty, vypadá to strašně, vůbec se toho nelekejte. To není pro běžného smrtelníka. No, připojil jsem ho, ku podivu to nehodilo ani jiskru, jak toho většinou hážou tyhle ty střídače nebo jakýkoliv měniče, jo, že mají nějaký kondík prostě, a jenom to začalo takhle blikat. Schválně jsem si teda přinesl měřák. Přepnul jsem ho už na střídavý proud, nebo na pětí, a zkusíme teda změřit, jestli teďkon tam z toho něco jde. Takže teďko nic. Je to tam zastrčit. Jde. Tak zkusíme ho zapnout, poslouchneme si, jestli to něco dělá. Aha, takový jako zavrčeníčko. A drží nám to teď nějakých 175 V. Jo, tom baterky jsou jako nabitý. Tam problém není, protože ty normálně drží, fungují. Tak mi na ně běží tady ten střídač prostě vedle. Zkusíme k tomu připojit. Já jsem tady jeho pracanta, jo. Točím to tady v garáži, myslím jsem si, že vám něco natočím venku, tam momentálně se schyluje k nějaký úplně mega obří bouřce. Takže to udělám aspoň takhle, aby jsme ho otestovali. Wow, zapojí jest. No, uvidíme. Aha, jde to. Takhle to ani moc nezní, že by to fungovalo. A teď kde je chyba? Tohle to má nějakých 240 W. Tamhle píšu maximálně 300. No a střídavej z toho jde, stejnosměrný dovnitř taky. Tak to jsem blázen, zkusíme tam zapojit něco jiného, něco najít. Takže jsem našel vrtačku, brusku, nedalo mi to, tak musím to vyzkoušet. Zkusíme teda, tohle to měla být vrtačka. Takže to nám běží, ještě jsem schválně zapojil ten minusový kabel přímo na ten portál, já jsem si říkal, jestli to nemá nějaký slabší kontakt, ale stejně to tam tý potvoře nepomohlo. Zkusíme ještě tu brusku, že má ten kablík tady. No a myslím si, že bude teda příští videjko věnovaný tomu, co tady tenhle ten lumpík dokáže, schválně. A jede. Samozřejmě je to bez zatížení, takže těžko říct, nicméně tahle potvora má 720 W a rozběhne jí to, jo, vůbec nevím co, jak říkám, asi fakt udělám druhý videjko o tom, co tenhle ten střídač dovede rozběhnout nebo ne. Takže tohle je jen taková rychlou ukázka, jo, stejně se podíváme dovnitř, to mě zajímá nejvíc, to bude to další videjko, až ho natočím a hodím vám ho sem taky. Takže díky, že koukáte a mějte se.